Stalin je na vrcholu své moci. Jím ovládané impérium sahá od Číny až k Labi. Dobyto vojensky a pohromadě drženo armádou. Ona gratuluje jubilantovi jako první. Náš любимый вождь и учитель. Stalin je slaven jako největší státník všech dob. Vlevo od Stalina Mao Tse-tung, vpravo Nikita Chruščov, možný nástupce, jakož i Georgij Malenkov a Lavrentij Beria zde v obraze. Pochoduje oddíl dětské organizace. Mladí pionýři, jak jsou nazýváni. Básnička k Stalinovým narozeninám. Stalin je oslavován jako vítěz nad Hitlerem, ale také jako zakladatel nové ruské říše, jakou si i sami carové sotva mohli vysnít. Stalin učinil Rusko druhou supervelmocí světa. A tak slaví lidé spolu se Stalinem i novou platnost Ruska. Komunisticky ovládané impérium sahá od Pacifiku až k Labi, ale není bez problémů. Žádný z komunistických režimů nebyl nastolen samými národy. Ve východní a střední Evropě byly komunistické vlády zřízeny na špičkách bodáků Rudé armády. Jen v Jugoslávii a v Číně přišli k moci vlastní silou. A hned se vzpírají proti nárokům Moskvy na vedení a odmítají pro sebe převzít sovětský model. Všichni ostatní jsou podrobeni, včetně národů v samém Sovětském svazu. Většina z nich nechce ani přináležet k ruské říši, ani být spravována bolševiky. A tak je Stalinovo impérium vnitřně zajištěno jen mocí, armádou a tajnou policií. Ale ono není také vnějšně jisté. Západní hranice je otevřena. Stalinovi se nezdařilo vyhnat západní mocnosti z Berlína a také se mu nepodařilo vyřešit německou otázku ve svém smyslu. Když Stalin zemře, zanechává svým dědicům impérium, které mohl ovládat jen on a také on jen násilím. Stalin umírá 5. března 1953. Stovky věnců lemují uliční tahy mezi Rudým náměstím a Domem odborů, v jehož sloupové síni jsou Stalinovy pozůstatky přechovávány. Ke Stalinově rakvi se dostavili členové prezidia strany. Ještě není jisté, kdo se stane Stalinovým nástupcem, ale boj o moc už nastal. Georgij Malenkov, dosud sekretář ústředního výboru a nyní také ministerský předseda, se vidí z hlediska svého zařazení jako Stalinův následník. Lavrentij Beria, jako ministru vnitra a šéfovi bezpečnosti mu podléhá celý bezpečnostní aparát. A tím je Beria nejmocnějším mužem zemi. Beria by se mohl pokusit stejně jako Stalin vyřídit své rivaly fyzicky. Jeden tomu chce zabránit. A zabrání tomu Nikita Chruščov. V Berijovi vidí nového Stalina, nového diktátora a strach před Stalinem jim všem ještě vězí v kostech. V nosičích rakve je už možno poznat špičkové kandidáty Stalinova následovnictví. Malenkov a Beria v první řadě. Jako už Leninova rakev je i Stalinova nesena členy předsednictva strany. Stalinova mrtvola bude rovněž jako Leninova nabalzamována a má nalézt věčné spočinutí vedle Lenina v jeho mauzoleu. Na mauzoleu jsou už obě jména vytesána. Lenin, pod tím Stalin. Dva měsíce později, 1. května 1953, se shromažďuje stranická špička za Leninovým mauzolem.
mají na sobě jednotný civil. Jen Malenkov si ponechal stranickou uniformu, obvyklou za Stalina. Má ho označovat jako prvního muže ve státě. Oficiálně nastupuje stranická špička, následovnictví po Stalinovi jako kolektivní vedení. Odebírají se na tribunu mauzolea, z níž Stalin přehlížel velké průvody k oslavě 1. máje. Nyní to činí oni, nástupci. A už dlouho nebyl slaven 1. máj tak jako tento, po Stalinově smrti. Očekává se obrat. Očekává se, že nové vedení udělá konec teroru. Velikému ruskému národu! Ura! Zdá se, že země vydechla. Doufá se v lepší, svobodnější život. Se už nedoufá. V Berlíně se sundává rudý prapor z Braniborské brány. Ve východním Berlíně, v Německé demokratické republice, jsou požadovány svobodné volby. Je 17. červen 1953. Volkspolizei je zcela zaskočena. Ze stávkového hnutí se stalo lidové povstání. Jako první z národů opanovaných Stalinem se zvedli Němci v NDR. Agenti státní policie jsou chápáni a zmláceni. Západní policie se pokouší pomoci na hranici sektorů, ale lidový hněv se vyvíjí na drábech systému.